things up those things. Holy shit. Díky, kanadí. A tak tohle je over, no. Tam je luk tady a není, na, tam není normální zbraň. Tady. Mám to? Já mám. Landing. What? No, kolik je tady lidí? Mm. Oh, bože, let's go! Woo! Boom! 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 To co je, kámo? Kolik mám killů? BOOM! Ne! Ne, kámo! Ale je tam ten zlatý skár, kam jim může uklikat tím revolverem. Měl jsem zlatý skár. Kolik jsem dal killů? 8. Tam pár jak najebaný. A měl jsem tam skár. Akorát jsem neměl tu láru, abych měl ten styl, no, na naky. No ty jdeš, vole. Tam tady totální, je strom! To je totální rakovina, ty realistiky, vole. Počkej, mám strom! Ok, dobrý, dej mě za 50 na 50 metrů, nevidím tě, nice, jo, to mě baví, no. Ty piče, já mám chuť to leavenou, legit. Dobrý, tak to leavenu, no, já to leavenu, ty to piče, legit, se ho bude hrát. Kurva, ale pozor, já bych dolů do píče. Může to někam trefit, vole. Ale tak jdu nahaj. No, ty hraješ jak totální pičus, ale totální v těch realistikách. Na první prostě. Kamo, můžeš mi přestat všechno brát na první do píči? Dobrý, já to líbnu. Ještě jenom mě to vezme na první a líbu to. Já to nemůžu, vole, že to beru do píče, co jako dělat, vole. Co jako to by bylo zhorší ping? Kurva, co se stávkal? Do píči, vole! No nevím, kamo, já mám prostě 5 ping a všechno mě vezmeš na první. To je od sraček, no. Děkej. Kde jsi jako? Kam se opátor je free hit. Do piče, já jsem odtraček. Ne! Ty jsi pak skočil, kam jsi koko, do piče. Tak já jsem tě šel hledat. Skočil, kámo, ty skočil. Ale já jsem tě šel hledat, vole, ne? Já jsem prostě, já jsem čekal, vole, že tam prostě nepůjdeš a ty tam prostě šel, ty vole. Tak já jsem tě šel hledat, ne, ty močko. Jo. No, to už je kámo. A co? OK. Já jsem myslel, že z něj hitnul. Takže ty píše takový cancer. Halo, hituj! Kámo, ty hraješ jak žumpa! Super. Kámo, prosím, Violeta, kámo. Kolik ti zbylo? Kámo, čemu kolik ti... Já dělám prostě 240 damage. No, 120 mi zbylo, vole. 60 HP, no, plus minus. Kurva, kolik jsi dal? Za 7, ten druhý, poslední. Co, prostě tak málo, vole. Tam děláš, že tam
Nevím kam, pořád jenom, ty máš papričku. No. Si myslíš, že budu pušátka, máš papričku a obskakuješ jak pičus. Kurva! Nevidím tě. Kam se on nemůžu buildfight, když máš papričku, chápeš? Co mám jako dělat, vole? Tě nebudu pošo... No konečně, vole. NEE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 
takže 12. Ježiš, kam ty jsi tak lucky, že jsi mi dal prostě velký hit. Já jsem měl zlatý spás. O, kde jsem? Na 20! To mohl být hit. Ok, dej skrz, pojď. Ještě na první jsem čekal, vole. Kurva, jsem mal free fire now. Proč nechci skákat do boxu, vole, jsem cool. Mám se zvažit brain dead. Co? 80 mi zbyla. Jak jsi tam dostal? Jakže jsi pode mnou celou dobu, kurva. Jsem kouzelný, čavo. Já jsem myslel, že ty jsi teprve zničil podlal, to už jako si chtěl zničit kam. Kamo, proč já furt tady na tom spawn, tady je strom prostě. Nevím, držu bob. Já jsem říkal, to edit, než to bylo. Než to mohl být tak god. Bum, purum, purum, purum. Tududun. No, ok, to jak jsem myslel. Ježiš, tak to byl nejvíc free hit. To kde seš, kurva? Oh můj bože! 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 Tak jako sorry, ale ty jsi dostal totál. To možná dostal před piču, ale ty jsi dostal totál, vole. Ty jsi dostal jako edit course, no jako kudelka. Ok, tak teď jsem počal kolak zmrt zas. Ne. Se nejlíbí, jak se na mě lepíš. Ne! Ježiš, kámo! Já čokuju tak free shoty prostě. Trošku. Ježiš. Kde se, škodová? To vážně? To jako za kolik jsi mi dal? 50. Jako já nemám žádný healy, prostě jsem nedostal. Kurva. Kamu, ty jsi druhý! Ne! Kamu, tak to jsem měl vyhrát teďka. Já jsem celou dobu čekal, že půjdeš z druhé strany a ty prostě skočíš doleva, kdyby bys skákal doleva. Nevím, však já jsem prostě šel rovně, vole. A pojď ty kurva. Nebudeš takhle hrát, že ne, kámo, ty vole. Ne, kámo, přestaň hrát takhle do píči. Přestaň hrát jak totální nula, vole. Tak ty seš extrémní cringe, ale. Nevím, proč mě nemůžeš replexnout teď stěnu? Teď to nějak nejde. No, krypsting fišky, kam mám vůbec, já nikdy nemám žádný healy, jako ty máš třeba big shieldy? Ne, taky jsem neměl. Kurva, škoda. No, tak tohle nevím. Já nevím, co tady chceš vymyslet, kamaráde. Pust mě, ty kurva. Jumpáš fana a bum bum bum. Ne, tak jsi mohl pocet! Ne! Mrtko, remíza, kamaráde. No jako na to, že jsem to nehrál tak měsíc, to je znova. Ne, na to, že jsem to nehrál tak měsíc. Jako doslova to hraješ buste 10 hodin denně, ty kokote, a ještě si je rozehranej. Jako ty mě máš úplně přejet na hovna. Co to mám za zbraň?
Ted? Kam to... Ježiš, já mám Primal, kámo.